hlavní nádraží. Příští zastávka Pražská. Příští zastávka Vybychova. Vybychova. Zastávka Jezerka. Zastávka na Znamení. Jezerka. Příští zastávka Jánův most. Zastávka na Znamení. Zastávka na Výsluní. Na Výsluní. Příští zastávka Borovecká.
Borovecká. Příští zastávka Antonína Barcala. Antonína Barcala. Příští zastávka Slunečnicová. Zastávka na znamení. Zastávka Kvasnov k lesům. Zastávka na znamení. Kvasnov k lesům. Příští zastávka Kvasnov u pošty. Zastávka na znamení. Kvasnov u pošty. Zastávka Kvasnov, železniční zastávka. Kvasnov, železniční zastávka. Zastávka Stružná, rozcestí. Zastávka na znamení.
Stružná, příští zastávka, Stružná, Náves, zastávka na Znamení. Stružná, Náves. Příští zastávka, Horní Víska. Zastávka na Znamení. Horní Víska. Příští zastávka Klomu. Zastávka na Znamení. Klomu. Příští zastávka Borovec, Sídliště. Borovec, Sídliště.
Borovec, centrum. Konečná zastávka. Borovec, centrum. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.